Melun pro Hradiště je zpátky. Opět je k dispozici 1 milion korun na úpravu veřejného prostoru. Pojďte si vyzkoušet přivodit váš nápad k životu, cestou od návrhu až po realizaci. Máme už druhý ročník Melounu. Před 2 lety se nám sešlo spousta skvělých nápadů, 3 vyhráli, ale podařilo se nám jich zrealizovat mnohem víc, asi 10. V letošním ročníku na vás čeká několik novinek, ale ten proces nebude složitý. 2 koordinátoři vám rádi pomůžou s tím, co je nového, a celým procesem vás provedou. Melun pro Hradiště. První ročník byl úspěšný, otevřeli jsme druhý, stojíme o váš názor, řekněte si ho. Docela těžký. Vyzkoušejte si i vy, jak to má těžký referent odboru investic. Podávání návrhů do participativního rozpočtu probíhá do konce ledna.